Čau lidi, já vás vítám od dalšího videa. Jak jste mohli vidět na náhledu videa, dneska budeme pušovat Fanga a pak se dozvíte, co nám padlo z legendárního Star Dropu. OK, užijte si video, nezapomeňte dát like, odběr a jdeme na to. OK, první hra začíná. Jako jo, asi tady budeme mít špatný hraček, když mám na něm 49 pohárků nebo kolik. Ale jdeme to vyhrát. OK, tady Jessinu zabijeme. Dead, dobře. Tady si vezmeme power-upu. Colt taky umře. OK, máme 3 power-upy dokonce. Jdeme se tady pro čtvrtou. Kdo to na nás jde? To je ten, ne? Griff. Jo, byl to Griff. A byl to Čech, byl tam napsaný CZ. OK. Kdo tady ničí? Spike. Ty vogo. To dáme. Dobrý, kámo. OK, máme 6 power-upů. Tady si jdeme pro tu 7. A jdeme asi fightit. Jo, zkusíme to úplně rozfightit. Dáme asi, myslíte, že dáme první místo? OK. Já vůbec nevím, kolik chci dneska pušovat pohárku, jo? Ale tady tu šelinu zabijeme. Snad. Jestli nám tady nevykrade tento El Primo. OK, kolik dostal? No, tak je slabý na dálku. Jdem po té šelině. Yes? Sakra. Jí zabijeme teroid. Škoda, mu to neubralo. Počkáme se tady na něj. Ulti. Jo, dead. Výhra. První místo plus 13 pohárků, nebo tam kolik tam bylo. OK. Druhá hra. To dáme. A je tady Kenji, Leon, Griff a takový. Jo, mimochodem, omlouvám se, že jsem dlouho nevydal videjko, ale mezi tím jsem dal plus 3000 pohárků nebo kolik a dal jsem 21 winstick na Griffovi, což je docela dost. Tady zabijeme Nitu. Kdo to tady je? B? To taky půjde do lobby. Směr lobby, přesně tak. Tak, 89 jenom. Pojď. Dobrý, další power-up, 5 power-upů. Kdo to je? OK, tak to je MP, ne? Ulti? Sakra, jsem levej. Ale nevadí, zabili jsme ho stejnak. 6 power-upů. Colette? Jau. To dáme, pojď. Yes. Kdo to jde za náma? Rosa? Ulti. Dobře. Dead. Další win. OK, kolik máme? No tak nic. 33 pohárků. OK, kolik jsme dostali? Tak dneska musíme dát Legendary. Musíme dát to Legendary, OK. Takže jdeme pušovat. Musíme ještě něco přes 60 pohárků. OK, tam pojďme se do hry. Tohle je 3. hra, myslím, ne? Jo, 3. hra. Tak se kouknem. Omlouvám se za tuto tmu, tady mi vypadla kamera. Tak jdeme se tady pro Power Cubeku. Kdo tady je? Bull. Bulla si zabijeme, prosím snad, pojď. Yes, dead. Kdo tam je ještě? Kdo to je? Jo, to je Jesse? Nebo, ne, to není Jesse. Já, to je podobný Jesse, já už nevím, jak se to jmenuje. Prosím, neumírej. Dobře, dělej, ulti. Dobře. Jak jsme je vyfajtili na MZ, jdi pryč. Sakra. Kolikátí jsme? 4. A winstreak, dobrý, furt máme winstreak. Tak teď jsem dostal úplně šok, že už ztratíme winstreak. Ale dobrý. Tak. Další hra a další win, teda co? Tak pojďme. Kolik? To je strašně slabý na dálku Fang, ale na blízko je dost silný. OK, 635. A na blízko 2540 něco, myslím. No, tak teď už víc, protože máme 3 power-upy.
OK, kdo tady je? Piper. Jenom 750 na dálku, to je hrozný. Hodím tady popcorn, sakra, netrefí to. Použijem ulti. Ulti. Bum. Dead. To Piper. Bum. Pojď. Bacha vedle toho. Tu dáme. Kolik? Dobrý. Už jsem chtěl použít ulti, no jen tak zbytečně vypoužít. Pak bych byl naštvaný. Kdo tady je? Kdo to je, kámo? Jo, to byl ten Jin, nebo jak se jmenuje, ale to je jedno, protože jsme opět první a jdeme další hru. Kolikátá už to je vůbec hra? 4., 5., ne, to už bude víc. 5. hra? No, nevím. Tak, vezmu si tady power upu a jdeme zabíjet. Tak, kdo to je? To je Spike? Pojď Spike. Jo, ten mi dal dobrý damage. Tak pojď, tady to vyfajtíme, úplně to tady vyfajtíme. Bum. Sakra, kam on má jedno? On zdrhl za roh. Tady to teď vyfajtíme. Double. Já mám strašně málo životů. Jděte pryč. Pomoct. Pacha. Tady popcorn. Dobrý, dead. Kdo to je? To je Bibina. Pojď, dej jí. Pojď, dej mu. Dobře. Kdo to je? Pojď, dáme ho. Dobře. Ty vogo. Tady je Bibina. Pacha. Dead. Dobře. Už jsem viděl, jak se napřahovala na tu střelu. To byl docela rychlý showdown. No dobrý, jak to je ten Brock špatný. Ty 4000 damage, to je hrozně moc. Tyjo, 9 power up jsme měli, jestli se nepletu. OK. Tak se kouknem, kolik nám ještě zbývá do Legendary Star Dropu. Ještě 17 pohárků. Takže ještě 1 nebo až 2 hry. OK. Takže tohle je, já už si ani nepamatuju, kolikátá je tato hra. Ty vogo, už si jich je tak aspoň 7. Tak. Bohužel mi teď zavolala mamka, takže jsem to musel přerušit, ale už jsme zpět. OK, máme tady tu Colette. Ty vogo, dead. 2 power upy. To je Lily, ne? To je Pearl. Lily, dead. Nevím si toho pro toho Perla. Dead. Tak. Tady ještě někdo byl, nebo ne? Zatím ne. Nebo nevidím nikoho. Tady si to vezmeme. Zabijeme Surge. Kolik mám power upu? 2 nebo 1? Tady si vezmeme další. 4000 damage. OK. Bum. Ty vogo. 4392 damage. No, tak jako musíme ale zase brát, že máme 11 power upů. Což je fakt hodně. Teď tady zabijeme Emzku. Tak. Prosím, dej velký damage. Dead! Ty voka, tam se to trošku laglo. Ale myslím si, že bychom měli mít legendární Star Drop. OK? Yes, máme legendární Star Drop a pak máme ještě něco v pásu, OK? Necháme ho chvilku. Něco dobrýho nám dej, prosím. Něco dobrýho. Za kolik to je pohárku? Za 18 000 teda. Dej nám něco dobrýho a je tam skin. Skin na Perla. Periskope skin. Nemůžu to ani přečíst. Ale to je jedno, skin jako skin. Nevím, kolik to je gemů. To bude tak 70 až 150. A ještě tady máme něco dole, tak pojď ještě další. Epic a tak Epic. No dobrý. Tohle by bylo asi pro dnešní video vše. Já se s vámi loučím. Nezapomeňte dát like, odběr a čau.